kivečkovou nemoc. Takže přátelé, nakonec pojedeme v Paso Jau a pak se uvidí. Yes. Tak toto je poctivý oběd výletu v Dolomitech, místní šunka. Kája si dal něco hnusnějšího. Já jsem si dal Vysočinu. Forst Premium. A Vysočinu. Special Beer Brauere Rai. Biera Cerveza de Cortina. Dobře, ne, tak... A jak to vidíš, stihneme limit? No, já myslím, že to bude tak, jako aby jsme tam byli, tak aby jsme stihli vykali ty dělá vína, dělá, tak to bude. Říkal, že to je jako když jdeš na kvildu, ale to je Paso Sela. A? Nejdem ze strany, já nevím, co ten Fido to říkal, že jdeš na kopce. Ale Čechy, viď? Na to ty není. Zahrádka. Je to tu hezký, ale kam se na to hrábe třeba? Možná. Ještě trošku, kdyby byly nějaký kopce. To tě dojme, kudze. Ale pět je ohromný. Trošku kopce nějaký. No. Ale kam se to hrábe na Mácháč třeba? To jsou za potřeby.
to je úleva. To je úleva. Přátelé, končí naše putování. Tak zase někdy příště.